Pánské chronografii Tissot. Tento švýcarský strojek se nachází v ocelovém pouzdře na masivním kovovém tahu s patentní sponou, zadním ocelovým výčkem a předním safírovým sklem. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak v 10 barů. Uvnitř se nachází hodinový stroj, kde za pomoci hodinové, minutové a mimostředné sekundové ručky nám hodinky zobrazují čas. Dále zde najdeme okénko pro datum a funkci stopek, kdy při stlačení horního tlačítka se nám rozběhne centrální sekundová ručka, která nám odčítá sekundy Dále je zde malá ručička, která při pozastavení nám odčítá desetinu sekundy a v levé části na číselníku další malá ručička, která nám odčítá minuty. V funkci pozastavení stopek stlačíme spodní tlačítko, naměřené hodnoty si můžeme odečíst a zapsat. Při opětovném stlačení. Nám ručka rychlým pohybem dorovná pozastavený čas a pokračuje dále ve stopování. Pro ukončení stopek stiskneme horní tlačítko a spodním vynulujeme.